Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u sobotních zpráv tady u nás na Barandově. A já jsem tady dlouhodobě říkal: že sobota a neděle v politice v uvozovkách jsou takové mrtvé dny. Ono se opravdu nic neděje. Parlament nezasedá naštěstí, vláda nezasedá naštěstí. Ministerští úředníci jsou doma. Výma nějakých mimořádných událostí, jako jsou třeba volby a podobně. V politice je klid. Sobotu a neděli využívají komentátoři a novináři k tomu, aby říkali své úvahy e, o politice. Já jsem tady dlouhodobě sobotní zprávy vždycky koncipoval tak, že jsem udělal takový přehled toho, co nejdůležitějšího se událo v minulém týdnu. A teď jsme začali už několikátý týden to tak děláme, že z celého týdne vám udělám sestřich těch nejvýznamnějších zpráv, které jsme tady odvysílali. Tak se na to podívejte, určitě to za připomenutí stojí. Ona většina těch událostí bude v příštím týdnu pokračovat vládní koalice neuspěla v parlamentu. Šlo o hlasování o prodloužení účinnosti nebo odložení účinnosti stavebního zákona, některých těch částí stavebního zákona a také o korespondenční volbě. Opozice, tedy hnutí ANO a SPD využili okamžiku, kdy v poslanecké sněmovně Nebylo dost poslanců a urychleně si prosadili hlasování o těchto těch věcech. A ten vtip spočíval v tom, že ti vládní poslanci tam nestačili doběhnout. Jo. Takže uh, ty dvě hlasování neprošly. Vládní koalice se samozřejmě naštvala a říkali, že to, že to byl trik, jo? že Klára Dostálová, která tam potom jako poslankyně prosadila to hlasování, tak jenom čekala na okamžik, kdy tam nebude dost poslanců a věděli, že takhle jaksi přechytračí vládní koalici. Já to tady komentoval tak, že parlament je parlament tak ty poslanci mají sedět na svých místech, být přihlášeni a pro případ nějaký obstrukce s tím počítat. Jo? A obstrukce ty pokračují a pokračovali včera. Z mého pohledu parlamentní obstrukce má smysl, pokud chce něčeho dosáhnout. Jo. dělat obstrukce jen tak, je mnohdy neuctivé vůči parlamentu a nesmyslný. Tím hovořím třeba o vystoupeních toho Lubomíra Volného a Mariana Bojka, který věděli, že nic nedosáhnou, ale chtěli na sebe upozornit. A dokonce tam ten, ten Volný ničil vybavení parlamentu a ty řečnické pultiky a, a takový, ale ničeho dosáhnout nemohl. Včera jsme byli svědkem něčeho jiného. Místo předsednických křesel je v parlamentu šest. Dvě z nich jsou rezervovány pro hnutí ano. Jo. Čtyři jsou pro vládní koalici a dvě pro hnutí ano. Tomio Okamura a jeho SPD ty nedostali žádný místo předsednický křeslo. Vládní koalice říkala, že, že, že ho tam nechtějí, jo. že není demokratický politika, že místo místopředsedou parlamentu v České republice prostě Tomio Okamura nebude. Tečka. A místo toho budou mít uh, Babišovci tedy hnutí ano, místopředsedy dva Pane, jsou demokratický. Jedním místopředsedou, tedy místopředsedkyní Jana Mračko a Vildomecová, zkušená politička hnutí, ano, Bývalá hejtmanka Karlovarského kraje a tak. Tím druhým místopředsedou se zkoušel stát Radek Vondráček, ale nezvolili ho, protože dělal v ostudu, protože hrál na kytaru na předsednickém pultíku a všeobecně je to člověk, který nesvědčí důstojnosti parlamentu. Tak. A tak nějak se počítalo, že Karel Havlíček, který neúspěšně kandidoval na předsedu parlamentu, se stane místopředsedou. Já jsem vůbec nepochyboval, že se to tak stane, dokonce si myslím, že se tak stane. Akorát, ono se to mělo stát včera a nestalo se tak. Vládní koalice tak vrátila hnutí Ano, to, to, to hlasování o tom stavebním zákonu a Karla Havlíčka jako nezvolili. K tomu ještě nezvolili Tomy a Okamuru, což se ale počítalo, že se tak stane, ale s Karlem Havlíčkem ne. Já si myslím, že oni si to nakonec nějak rozmyslí že Alena Šelerová to s představiteli těch ostatních stran nějak jako vyjedná. Ale, Alena Šelerová je předsedkyní hnu, toho poslaneckého klubu hnutí, ano, takže to nějak jako domluví a Karel Havlíček se nakonec místo předsedou stane. Akorát teď to bylo takový ty, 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 jestli nás budete zlobit, tak my vám tam Havlíčka nedáme. Tak to byla jedna zpráva. Druhá zpráva byla o demonstraci, která se Včera konala před parlamentem. Jo. Ta, ta, ta demonstrace byla proti přijetí pandemického zákona, aby se tomu rozuměli. Pandemický zákon nebo jeho klíčové části platí jenom do konce února. Jo, tak, takhle byl přijat, protože jde o pandemický zákon týkající se covid 19 a jeho platnost byla naplánována do konce února. Vědělo se, že pokud tady covid zůstane ta nemoc, no tak se to bude muset nějak novelizovat a nějak jako udělat jinak. Akorát vědělo se, že v říjnu jsou volby, tak si to udělá nová vládní koalice po svým. No a pandemický zákon teda je připraven k hlasování, je připraven ve sněmovně a jsou s tím velké emoce. Proč? Ono de facto v tom pandemickém zákoně je takové bianko zmocnění pro vládu na celou řadu věcí, které, které mohou zakázat, které mohou omezit. Ať už je to svoboda jako pohybu, jo, kdy dostanete SMS z, z hygieny, že, že jste v karanténě, nebo právo vlády uzavři, uzavřít i restaurace a tržiště a podobně. To jsou všechno věci. Který de facto rozporoval Nejvyšší správní soud u těch předchozích opatření. Jo. Že to nebylo v souladu s ostatními právními předpisy a podobně. Pro většinu takových opatření předtím byl potřeba nouzový stav. Jo. To je zákon o bezpečnosti státu, to je ústavní zákon, který umožňuje vyhlášení nouzového stavu. A ten nouzový stav může vyhlásit vláda, ale jenom na 30 dnů. Pořád se tam opakuje, že je to časově omezené. Pokud máte omezit práva lidí zaručená ústavou, no tak to musíte mít na nějakou časově omezenou dobu. Kritikum toho stávajícího pandemického zákona vadí to, že má být na neomezenou dobu. Jo, to znamená, vláda bude mít v ruce Biancošek um, omezovat provozy restaurací obchodů, maloobchodů, dokonce vám omezit pohyb v případě nákazy a podobně. A to se mnoha politikům nelíbí, zejména Tomio Okamura. SPD. A taky se to nelíbí mnoha lidem. Mimochodem, právníci v názoru na ústavnost a neústavnost toho pandemického zákona zrovna za jedno nejsou. A musím tady konstatovat, že většina těch ústavních právníků tenhle ten zákon nevidí s nadšením, abych byl diplomatický. No. A včera se konala demonstrace. Bylo tam asi tisíc lidí, kteří přišli demonstrovat proti tomu pandemickému zákonu. Tomiho Okamura samozřejmě plameně řečnil. A jedno z věcí, která se tam stala, je, že tam, že tam udělal jakouhle šibenici. Jo? Šibenici z dřevěných trámů a oprátku. A tam bylo napsáno, že je to pro všechny vlasti zráce a jejich přisluhovače. Jo. A politici se včera začali rozčovat, že takovýhle symboly jsou přes čáru. No, že šibenice za politický názory už tady jednou byla, byla v 50. letech, předtím byla ve 40. letech za fašismu, a, a že připomíná tule tu šenou éru, kdy se za politické názory věšelo, je jako přes čáru. To je pravda, to určitě je pravda. Za politický názory by nikdo neměl být trestán na tož, aby mu bylo vyhrožováno samozřejmě smrtí. To je, to, to, to je, absurdní. Na druhou stranu nejhlasitější kritici byli Piráti, kteří ale sami ve volební kampani roku 2017 měli heslo pustená nás na ně a po, na tom autobuse a na těch billboardech byly jako mříže a tam byly vyobrazeny různí politici, který jako podle mínění Pirátů by měli být zav zavřeni. No, tak bychom se mohli dohodnout na tom, že vyhrožování Šibenicí je špatně, ale vyhrožování svým politickým odpůrcům zavřením do vězení taky není úplně v pořádku, že? A teď jedna v uvozovkách potěšující zpráva. Pro Prahu a města, která bývala cílem zahraničních turistů, ten COVID byl katastrofa. Počet zahraničních turistů, kteří navštěvují Prahu, Český Krumlov a tak dále, dramaticky klesal. To znamená, že i ta infrastruktura pro ně, ať už jsou to hotely, restaurace, hospody, bary, taneční kluby a tak dále, prodej suvenýrů, to všechno dramaticky šlo dolů. Praha ale hlásí jedno pozitivu, že de facto skončila taková ta divoká, alkoholová turistika. Ta spočívala v tom, že party lidí ze zahraničí, většinou to byly Britové nebo Němci, kteří buď se chtěli o víkendu opít, nebo jeli slavit, já nevím, vítězství svého rugbyového týmu v místní lize, nebo se, se jeli s kamarády loučit se svobodou a podobně. A spočívalo to v tom, že levné aerolinie za pár korun dovezly v pátek odpoledne party lidí do Prahy, kde v pátek a v sobotu pili uh, jak dáni a v neděli je opilé odvezli zpátky. Je jasný, že tahle ta turistika městu v podstatě vůbec nic nepřinášela. Vyjímám zvýšené spotřeby alkoholu, z čehož město nemá vůbec nic a rozbitých laviček a nepořádku v ulicích z toho město vůbec nic nemělo. A navíc nebylo úplně příjemné, tak pátek večerí třeba s partnerkou, manželkou do centra města do baru nebo si zkusit jít zatančit, protože prostě byl plný opilých angličanů, kterým bylo všechno jedno. <laughs> všechno jedno. Pravděpodobně do tohoto města už se nikdy nevrátí, přijeli se sem opít, takže řádili, rozbíjeli věci, obtěžovali ženy a tak dále a tak dále. Tyhle ty negativní důsledky vedly i k absurdním věcem typu decibel metr v jedné z pražských ulic vyhlášené vyhlášených těmi bary v dlouhé ulici, kde, kde to měřilo jako uh, uh, hluk ve dvě hodiny ráno a ten byl vysoký. Praha hlásí klid. Covid měl jedno pozitivum. Skončila tahleta alkoholová turista a za mě Pražáka musím říct si, že doufám, že už se nevrátí. A teď zpráva k rozpočtu. No, ono se na to trochu zapomíná, ale my jsme pořád v rozpočtovém provizoriu. To není normální a musí se to rychle změnit. Já to tady kritizuji už několik měsíců. My jsme v rozpočtovém provizoriu, což je pro vládu velmi pohodlné. Vládní výdaje jsou teď jedna dvanáctina výdajů za minulý rok. Jak víme, Rozpočet za minulý rok skončil s schodkem 420 miliard. To znamená v tuto tu chvíli ty výdaje jsou pro vládu pohodlné. Nelze ale dělat nic nového, vypisovat třeba nové dotační programy. Nejde to. Pokud chceme přidat třeba lidem postiženým vysokými cenami energií, no tak se musí jakoby změnit ty stávající programy, protože nové udělat nejde konkrétně třeba v případě těch energií byl změněn způsob výpočtu dávky na bydlení a tak dále a tak dále. Kromě toho žít v rozpočtovém provizoru prostě obecně pro demokratický stát není správně, protože demokratický stát má hospodařit z péči řádného hospodáře, dá se říci. To znamená, aby nepřesáhly výdaje příjmy a pokud přesáhnout, tak musí být zdůvodněny a musí být vysvětleno, kde se na ten rozdíl vezme. Jinými slovy, kde si stát půjčí. Zatím víme, že vláda má ušetřit 80 miliard, ale nevíme, kde a jak. Víme k tomu, že příjmy státního rozpočtu pravděpodobně budou o 60 miliard korun vyšší, než se plánovalo. Takže vláda vypadá, že má trochu polštář. Ministr financí Zbigněk Stanjura říká, že ten poštář nepoužije zmenšení toho schodku, že ty peníze, které se dodatečně našly, použije proto, aby byly zvýšeny vládní výdaje tam, kde na tom vláda má zájem. Třeba právě ty dotace těch energií. A škrtá se a hledá se dál. Proč o tom mluvím? Protože pořád nevíme, kde vláda ušetří těch 80 miliard. Příští středu jeden D kdy na zasedání vlády by měl být projednáván návrh zákona o státním rozpočtu. Jinými slovy, do příští středy ministerstva musí najít uh, ty zbytné výdaje. Musí ministru financí předložit uh, rozpočty snížené o miliardy a miliardy. Součet těch miliard má činiti 80. Já si teď dovedu představit, že Zbinek Stanjura dal úkoly jednotlivým ministrům. Okolik mají škrtnout svoje rozpočtové kapitoly? Novinářům se prostě nedaří dopátrat, kde by to mělo být víme, že tento víkend pro všechny ministry bude velmi těžký, protože už příštím týdnu to musí předložit a musí najít ty úspory. Určitě bude miliardové úspory hledat minister zdravotnictví. Určitě bude miliardové úspory hledat minister práce a sociálních věcí. Myslím, že ministrině obrany je také trochu nešťastná, protože bude muset najít miliardové úspory. Ministr vnitra, minister zemědělství a další a další a další jsou na tom úplně stejně. Jediné, co víme, že se našlo 5 miliard korun, o které byly sníženy ty valorizace platů zaměstnanců státu a veřejné sféry. To víme. A pak bylo sníženo ty to, to jízdné, ty dotace na jízdné. Protože teď to bylo tak, že pro seniory a mládež stát dotoval cenu jízdného ve veřejné dopravě ze 75 Teď bude dotovat cenu jízdného z 50 což uspoří zhruba 2 miliardy. To máme dohromady 7 a na zbytek si budeme muset počkat do příští středy. A teď zpráva z ministerstva vnitra. No, no není to nic překvapivého. Ministr vnitra doporučí vládě novýho policajního prezidenta. Jmenuje se Martin Vondrášek a doposavať tam dělá prvního náměstka. Tomu Janu Švejdarovi, který rezignoval. Je taky jediný, který se přihlásil té komisi. Já nevím, jak to přesně udělali. Ono to bylo nějaký poptávkový řízení, takže lze očekávat, že zda nemoh přihlásit každého, každý, že chce dělat policejního prezidenta. Že oslovili jako dopředu policejní důstojníky na nějakých pozicích, zeptali se jich, jestli to chtějí dělat policejního prezidenta. Oni jim řekli, že ne. Vyma toho Martina Vondráška, který už to tam zná a dělá tam prvního náměstka. A Vítra Kušano doporučí vládě a vláda ho pravděpodobně jmenuje. Ten důvod je jednoduchý. Ten předchozí policejní prezident Jan Švejdar rezignoval, že prý nemá rád ministra vnitra, že na něj byl vošklivej na schůzce na pana Švejdara, že by nemohl plnit svoje povinnosti a že chce jít od policie úplně pryč. No, je to takové překvapivé, revoluční, ale stalo se. A teď jedna zpráva. To napětí na rusko-ukrajinské hranici je pořád stejné nezhoršuje se ani se nezlepšuje. Jsou tam skutečně 100 tisíce vojáků na jedné i druhé straně, kteří čekají na rozkazy. Samozřejmě každý další den, kde takhle obrovská koncentrace vojáků na hranici hrozí nějakou provokací nebo omylem nebo ne, ne, nebo něčím podobným a může se rozhořet váleční konflikt. To, co vypadalo velmi akutně, že ten válečný konflikt je na, na spadnutí v uvozovkách a že příštích dnech vypukne, to teď většina komentátorů analytiků tak nějak opouští. Já samozřejmě do hlavy ruským ani ukrajinským představitelům nevidím. Já nevím, jestli to bude nebo nebude, ten válečný konflikt. Ale většina analytiků se shoduje na tom, že ta pravděpodobnost klesá. V téhle souvislosti je potřeba poznamenat jednu věc. Málo kdy jsme si uvědomili, jak moc jsme závislí na ruském plynu. Skutečně Evropa je mimořádně závislá na ruském plynu. Rusko si to velmi dobře uvědomuje. Je to jedna z nejstrategičtějších surovin, které jsou dodávány do Evropy ruskými plynovody. A bez ruského plynu Evropa v žádném případě soběstačná není. Máme norský plyn, máme další, ale bez ruského plynu to prostě nejde. Kdo by si to představil, že v tuto chvíli skutečně existují plány pro případ, že. Dodávky plynu z Ruska se zadrhnou. Dovážet plyn loděmi z Kataru, kde je ho dostatek, a ty obrovské tankery by byly napumpovány s kapalněným plynem a dováželi bychom z Kataru plyn. Nevím, jestli Katar je zrovna zárukou stability nebo demokracie, ale jiné možnosti by nebyly. Pro případ totiž válečného konfliktu Ruska a Ukrajiny lze očekávat, že by byly vyhlášeny velmi citelné mezinárodní sankce, včetně embarga na obchod s jakýmikoliv ruskými produkty, včetně plynu. A Evropa se připravuje na takovou tu variantu. A jediná varianta, která teď je realistická, je dovážet lodí plyn z Kataru. To je tedy na stole. Mimochodem, v této souvislosti, koho by to tedy napadlo před několika lety, že budeme loděmi dovážet plyn z Kataru? Mně by teda také nenapadlo, že budeme loděmi dovážet černé uhlí do Ostravy, skutečně do Ostravy z Austrálie. To se skutečně stalo. Černé zlato, které se tradičně těží v Ostravě, v těch hlub, hlubokých dolech, kdy tam horníci rubou holýma rukama uhlí, už není artikl, který by byl ziskový a v mnoha dolech už byla utlumená těžba. V nejbližších měsících a letech bude utlumována dále a, a uhlí, které produkuje Ostrava nebo o to OKD, ty Ostravsko-Karlinské doly, zdaleka nestačí na spotřebu tamních podniků, které to potřebují, ať už ke koksování, což jsou třeba třinecké železárny nebo, nebo nová huť a tak dále a tak dále. A to uhlí, které chybí, se dováží z, z Austrálie. V, opravdu. věřte tomu. V Austrálii se e, černé uhlí nedobývá v těch hlubokých dolech, ale je povrchové. Takže cena toho uhlí plus ta doprava z, z Austrálie vyjde výhodněji, levněji, než je, e, než je uhlí vytěžené na Ostravsku přímo. No, řekl bych, že ekologie dostává zabrat, že...